Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního dílu z Pasti na blbečky, neboli Pasti na Remyho. Jo, Remy, to jsem já, ano. Dneska si ukážeme takovou tu nejzákladnější past, to je asi taková ta nejzákladnější. Tak, tu lávu, to se dá potom i nějak zamaskovat. A prostě, musíte jenom stačit najít blbečka, já už ho mám. Je to Remy. Jsem to já. Takže Remy. Diamant. Co? Diamant? Můj první v životě. Mám ho. Mami. Tak se tady prokopem. Jo. Kurva, zapij se. Takže, Remy je dead. Tak, Remy bohužel umřel. Ano, všechny nás to strašně trápí. A teď vám asi ukážu, jak prostě takovou pas sestrojit. Potřebujete na to dveře, pressure plate a nějaký ten stone brick. A hlavně bucket s lavou. Takže dáte si pressure... Ty vole. Dáte si pressure plate. Aha, já jsem měl i s kamerou. Teď jsem si to všiml, takže pardon. Dáte pressure plate. Dáte tak. Tak. Jo, tak. A tak. Tady hodíte pressure plate. Třeba takhle. Tak. Tady si hodíte tu lávu, aby to třeba nešlo vidět, tak to třeba takhle tak zamaskujete. Aby třeba ta láva nešla slyšet, tak můžete to dělat takhle, že třeba si to jako budete mít, tak si vezmete třeba music disk. Teď tu kravinu na ten jukebox. Ano, hraje to. Ta láva teď nepůjde slyšet. No, stačí na nějakého debila, hodíte mu tam prostě lávu, no a to, a teď prostě a je dead. A to vám krásně hraje. No, takže to byl první díl Pasti na blbečky a těším se u dalšího dílu. Čus bus!